Jsi taková rozněžnělá. Někdo by řekl trochu hin. Kdo vstoupí do tvého těla, do tvých snů z hrstí kopretin? Je mnohé, co by si chtěla, a dnes rychle běží stín. Zavři dveře do kostela, zbav mě prosím něžně slin. Tvé rty mrznou a přesto tají, možná proč se nedozvím. Tak ať skončíme oba v ráji, průvodcem je zas tvůj klín.